Tři roky úmorného brodění v bahně a sněhu hráče nepřestalo bavit. Je to zejména díky poctivému a pravidelnému dodatečnému obsahu, kterým vývojáři ze studia Saber Interactive zásobují SnowRunner. Po nových mapách, vozidlech a úkolech ale nadešel čas připravit se na vědecké expedice, které jsou podobně náročné, leč v mnoha ohledech jiné. Vítejte v Expeditions, a MudRunner game. Tady vyměníte doručování těžkých nákladů za průzkum obtížného terénu. Opět se budete brodit bahnem, překonávat zrádné bažiny a snažit se projet vodu, aniž byste v ní utopili svůj lehký terénní vůz, offroad speciál, těžké nákladní automobily nebo dálniční nákladák. Rozdíl je v tom, že tentokrát máte k dispozici nejmodernější vychytávky, které vás často zachrání. Vedle klasického navijáku je neocenitelným pomocníkem dron s kamerou, s kterým se můžete proletět ve svém okolí a najít například cestu z hlubokého kaňonu, či zjistit, jak se dostanete na určené místo. V některých případech bude stačit dalekohled. Aktivací echolotu naopak zjistíte hloubku vody, kotvy využijete při výstupu do obtížných svahů a zvedák dokáže vaše převrácené auto vrátit na kola. To jsou nástroje, za které by hráči SnowRunneru dali všechny svoje těžce našetřené peníze. Při expedicích to ale není jen o drahých pomůckách. Někdy se z bahna dostanete jen tím, že změníte tlak v pneumatikách. Ve všech případech je základem mít vhodné obutí a postupně vylepšovat svůj stroj o výkonnější motor nebo lepší převodovku, což platilo i v předchůdci. My jsme si tohle vše mohli v preview verzi vyzkoušet. A po nějakých 7 hodinách hraní můžeme konstatovat, že jsme nadávali a často jsme pociťovali bezradnost. Přesto nás ale vědecké expedice bavily. Autoři o nich mluví jako o novém pojetí SnowRunneru. My bychom ji ovšem nazvali evolucí. Pokud vás původní titul bavil, Expeditions vás pohltí nejenom novými mapami, výzvami a vybavením, nýbrž také vylepšením pod kapotou. Hned jsme si všimli lepšího grafického kabátku a propracovanějšího fyzikálního engineu. Výsledkem je, že na protírání se bahnem a zdolávání kopců se lépe kouká a kola se více propadají do bahna a mizí ve vodě. Vylepšeny jsou také zvuky a třešničkou na dortu je přehlednější uživatelské rozhraní. Díky němu je snazší vybrat si vybavení, které zrovna potřebujete. V preview verzi byla dostupná výuková oblast, všech 5 misí v regionu Little Colorado a po jedné misi vyprahla arizonská poušť a karpatský les. První region byl jednoduchý, ale ty další ukázaly drsnou tvář tohoto žánru. Ani při expedicích vás nikdo nebude vodit za ručičku a na vše si musíte přijít sami. Jak? Že budete zkoušet, hledat cesty a přemýšlet, jak se co nejsledněji dostat k cíli. Taky více než kdy jindy platí, že nejkratší cesta nemusí být tou nejjednodušší. V dostupných expedicích jsme například pátrali po důležitém vybavení skozeného z letadla, prováděli seismický průzkum s těžkým nákladním vozem, vytahovali tahač z bahna, hledali ztracený vládní náklad nebo jsme šplhali do hor, abychom na kopci nainstalovali rádiový modul. Každá expedice je jinak obtížná a vyžaduje různé vybavení. Kromě běžného vybavení, jako je seismický vibrátor a kotva, bude nutné stavit sklady se zásobou paliva a díly na opravu. Jindy budete muset zaplatit za specialisty. Představte si je jako bonusy do vašich expedic. V karpatském lese bylo podmínkou zaplatit za služby člověka z logistiky. Za 600 dolarů zvýšil počáteční stroje v podobě dílu na opravu vozu a paliva. Také vylepšil rádio z dalekohledu. V nabídce je rovněž mechanik zlepšující celkový výkon vozidla, hydrolog usledující překonávání vody nebo manažer, který se postará, abyste za zakázky získali více peněz. Zní to jako cheaty, za které musíte zaplatit penězi, co si ve hře vyděláte. Každopádně Expeditions, a MudRunner game, v nás zanechává dobrý dojem. 7-hodinová preview verze nabídla zajímavé novinky, vylepšení a naznačila potenciál hry. Na plnou verzi se těšíme, ale zároveň se bojíme, že budete při hraní opět trpět. Jenže to bude příjemné trpění. Pokud se také těšíte, tak se všichni dočkáme již 5.3. letošního roku na PC, Nintendo Switch a posledních dvou generací konzolí PlayStation a Xbox. A to s českými titulky.